když plul jsem po proudu bezcitných veletoků. Bez plavců už jsem byl, kdo ví, kde zhynuli. Ječící rudoši je všechny po útoku svlékli a přibyli, co terče na kůli. Mužstvo sem, mužstvo tam, nedbal jsem, převážím-li anglickou bavlnu či vlámské obilí. Kam a jak ženu se, řeky si sotva všimly, když už ty randály s posádkou skončily. A druhou zimu pak v zuřivém burácení jsem sehnal, temnější než mozek děťátek. Na poloostrovech urvaných souší není hrůz triumfálnějších, víc zmatku nad zmatek. Potom jsem na moři křest bouří přijal zkrátka. Vlny své oběti válely sem a tam. Po 10 nocí jsem tancoval jako zátka, rád, že jsem z očí všem pitomým svítil nám. Sladší než dužina kyselých jablek děcku, do kostry jedlové mi voda vnikla pak. Omyla z modrých vín a z blitin špínu všecku. A odnášela pryč mé kormidlo a hák. Od těch dob koupal jsem se v mléčné básni moří. Hvězdami nasáklých, k zeleným azurům, hltavě přisátých, v něž vzníceně se noří tvář utopencova bledá a plná dům, kde modra potřísniv a delíria víry a rytmy loudavé, jak mihotá se den, prudší než alkohol, širší než vaše liry. Kvas hořkých ryšavin se z lásky perlí ven. Znám smrště oblohy, jež blesky rozstínají. Znám proudy příboje. A znám i večery a úsvit vznícený jak holubice v máji. A zřel jsem skutečnost vší vaší chiméry. Západ, jenž polosvit mystický hrůzy plný po svialovělých sedlinách prostírá. Rekům z her pradávných se rovnající vlny, jež s chvěním chocholů se nesou do šíra. Snil jsem noc zelenou oslepujících sněhů, polipků zvolna se v zrak moří nořících, šum neslýchaných mís v šíleném koloběhu. Zpěv modrých fosforů v žluť procítajících. Měsíce hleděl jsem, jak příboj s hysterií páření v kravínech na bradla skáče rve. O nikdy mordy těch funivých moří v říji, zářivé chodidlo Marii, nepotře. A plul jsem, víte to, kol Florid plných divů, kde květy mísí se s očima pardálů, lidská pleť s uzdou duch, napjatých od přílivů k obzorům nad stády synavých přívalů. Kvasící bažiny obrovskou vrši sproutí, v ní leviatana hnít v sítí viděl jsem a strašné masy vod, jak v bezvětří se hroutí, dálky, jak v propasti se řítí s rachotem, ledovce, perleť vln a slunce stříbro skvoucí a hnědé zálivy, ohyzdné vraky v nich, a obří hrozný šef pachu se hnusně troucí, což rání od štěnic padají ve větvích. Do rády modrých vln byl bych přál vidět dětem houf zlatých zpěvných ryb,
mým poutím dodály žehnali květy pěn a nevýslovným letem tu a tam vichřice mě okřídlovaly. Když jsem jak mučeník byl znaven pásy, póly, tu moře jehož vzlik mě sladce koléval, schapadly žlutými zdvihlo své stinné stvoly. Jak žena klesl jsem a nemohl jsem dál. A divné ostrov už, jenž světlo okých ptáků trus a křik kolébá a věčnou šarvátku, jen jsem se nadnášel a křehkou vazbou vraku neživá těla v sen klesala pospátku. Tu v hřívě zálivů ztracen, tu do éteru bez ptactva orkány vrhán, já bouřlivák, jejíž plachetnice han s ním monitory věru by nevylovili, já vodou spitý vrak, já volný, který z mlh fialových se noří, nebesa proráží jako zeď žířící a soply azuru a svrabem slunce hoří. Lítátky pro váš vkus, vy skvělí básníci. Černými koníčky provázen pluje dálkou, já břevno šílené pln sluných puchýřů, když ultramariny všech obloh svojí pálkou rozbíjel červenec do žhoucích trichtýřů. Já, jenž se otřásl, když uslyšel jsem živě řvát hustý maelstrom, ryk behemotích tlem, věčný tkáč modravých strnutí. Lítostivě na staré předprsně Evropy vzpomínám. Ostrovy s oblohou, jež zeje hrůzy plně. I archipely hvězd jsem viděl planoucí. Snad právě v exilu těch nocí nesčíslně zlatého ptactva spíš. O sílo budoucí. Však příliš plakal jsem. Úsvity vždycky drtí. Vždy slunce kruté je a z luny vždy jde strach. Spil jsem se láskou, vzdul a zmalátněl až k smrti. O kéž mi praskne kýl, kéž zmizí v hlubinách. Toužím-li po vodách Evropy, toužím v skutku po černé, studené kaluži u křoví, v níž voným soumrakem hoch pouští si pln smutku. Lodičku křehoučkou, jak motýl májový.